Toto je příběh jednoho manželského páru, Nikolaje a Eleny Čaušeskových, který téměř čtvrtstoletí vládl Rumunsku. Soustředění moci v jejich rukou a kult, který je obklopoval, se značně lišily od ostatních komunistických zemí. Čaušeskovi ovládali i soukromý život Rumunů. Zakázali jak antikoncepci, tak i potraty. Nelítostně potlačovali jakékoliv náznaky nespokojenosti. Po pádu komunismu byli Čaušeskovi jedinými východními vůdci, které stihl osud tyranů. Na konci jedné cestičky na bukurešťském hřbitově je skromný hrob muže, který ovlivňoval život celé generace lidí. Vzhledem k nenávisti, kterou vůči sobě vyvolal, je překvapující, že jeho hrob je dobře udržovaný a že Čaušesku se i po 20 letech těší úctě, aspoň některých. Chodím sem každou sobotu, protože jen díky Čaušeskovi mám dům, měla jsem práci a nic mi nechybělo. Nestalo se, že bych neměla co dát na stůl. I když jsem své 2 děti vychovávala sama, vždycky měli všechno potřebné. Čaušeskova popularita začala na balkóně tohoto domu, ve kterém sídlila komunistická strana. Čaušesku se tehdy odvážil kritizovat Sovětský svaz a další státy za to, že vtrhli do Československa. Žádný vůdce satelitní země ještě nekritizoval Sovětský svaz tak otevřeně a veřejně. Drazí soudruzi a občané Rumunska, invaze socialistických zemí do Československa je velkou chybou a ohrožuje mír v Evropě i budoucnost socialismu na celém světě. Vyhlášením nezávislosti Rumunska na sovětské nadvládě vyvolal Čaušesku rumunský nacionalismus. V jásajícím davu tehdy byl i Nikolaj Melinescu. Byla to velice procítěná emocionální řeč a kdyby Čaušesku tehdy sešel mezi lidi, byl by oslavován jako národní hrdina a lidi by ho objímali. Čaušeskova popularita časem upadala, jeho moc však nikoliv. Naopak rostla a kult jeho osobnosti v sobě měl prvky narcisismu a monarchistické podbarvení. Jako hlava státu, vrchní velitel ozbrojených sil a generální tajemník strany soustředil Čaušesku ve svých rukou neuvěřitelnou moc. Ale dělil se o ní se svou ženou. Byla to moc, která se nezastavila ani před zásahem do rodinného života předního stranického funkcionáře Jo Popa. Ten zaujímal takové postavení, že měl dokonce vlastní kameru a promítačku. Měl ji už v době, kdy se mu narodilo první dítě. Jmenuje se Indíra. Tady se zrovna vracíme z porodnice. Tohle jsou její první dny po návratu domů. Byla tak hezoučká. Měla modrá očička a malou červenou pusinku. Tady jí nebyly ještě ani 2 týdny. Jako člen strany si Jo neměl Naďu vůbec brát. Pocházela z někdejší vládnoucí elity a proto byla třídní nepřítel zbavený všech práv. Z Naděna hlediska byl sňatek s Joem záchranou.
Protože v těch časech budoucnost měli před sebou jen členové strany. Patřili k těm málo lidem, kteří měli před sebou kariéru a nemuseli dělat jen manuální práci. Jo a Naďa se vzali tajně, proto nemají žádné svatební fotky. Když jsem oznámil, koho jsem si vzal, měl jsem problémy. Zavolali si mě na ústřední výbor a tam mi tajemnice vynadala. Křičela na mě, jak jsem si dovolil oženit se, aniž bych je požádal o souhlas. M-a întrebat cum mi-am permis să mă căsătoresc fără să le cer lor consimțământul. V ateistickém režimu John nesměl svou dcerku dát pokřtít. Kdyby se u něho v práci dozvěděli, že jsme dcerku pokřtili, tak by ho vyhodili. Jejich dcera byla proto pokřtěna tajně v rodinném kruhu. Oslavili jsme to doma, protože jsem byl ve vysoké stranické funkci. Nemohli jsme uspořádat veřejnou oslavu křtin. Za to Ceausescu veřejně oslavoval narození 20miliontého Rumuna. Byl posedlý snahou zvětšit počet obyvatel, aby měl dostatek pracovních sil. A tak v roce 1966 zakázal potraty všem ženám s výjimkou těch, které už měly 4 děti. Matka, která měla potrat, šla do vězení i s osobou, která jej provedla. Byly za to tvrdé tresty, protože zakázána byla i antikoncepce. Ve snaze zabránit potratům byly pravidelně vyšetřovány ženy v produktivním věku, nejsou-li těhotné. A to i na středních školách. Tehdy velice naivní Daniela Dragičová vzpomíná na svou první prohlídku. Nevěděli jsme, co po nás ten muž chce, ale hodně se o tom šuškalo a věděli jsme, že se dívá děvčatům tam, kam se ještě nikdo předtím nedíval. Byli jsme vylekané, báli jsme se, co by mohli říct, co by nám mohli po takové prohlídce zapsat, nebo co by mohli říct našim rodičům. Tehdy jsme ani nevěděli, jak se dá otěhotnět. Co když jsme se s někým líbali a z toho otěhotněli? Tehdy se totiž říkalo, že se dá otěhotnět i polibkem. Teprve později Daniela pochopila, co za hrůzu je ten zákaz potratů a antikoncepce. Když se člověk bojí, nemůže mít ze sexu potěšení. Bál se každý, zvlášť děvčata. Chlapci asi ne, protože oni nemuseli na potrat a tak ani nemohli cítit to, co my. Opravdu jsme měli strach. A nevěděli si rady, protože ani přerušený styk nedával jistotu, nedal se kontrolovat. Zejména pro chudé páry, jako byli Neaguovi, kteří měli už 3 děti, byl Ceausescův zákon úděsný. Chtěl, aby lidi měli co nejvíc dětí, aby je mohl trápit, protože lidi neměli peníze a nemohli je uživit a vychovat. Bylo málo jídla, chyběly byty. Lidi žili po 3 až 4 v jedné místnosti. Ceausescu později nařídil, že ženy, které pracovaly v továrnách, byly prohlíženy každý měsíc. Paraskiva se na ty prohlídky pamatuje. Styděla jsem se, ale co jsem měla dělat? Nařídili mi, abych se svlékla. Ošetřovatelky byly hrubé a doktor nadával, když jsem si lehla na stůl nesprávně a on mě nemohl pohodlně prohlédnout. Ti doktoři byli povýšení a ponižovali mě. Říkali, že jsem tupá, že se chovám
jako kdybych se narodila v chlívě. Naďa Popová už nechtěla další děti a když opět otěhotněla, lékař jí řekl, že potrat je příliš nebezpečný. A tak pomyšlela na to, že si jej přivodí sama. Tehdy se to dělalo běžně. Napadlo mne, že si přivodím potrat sama, ale pak jsem si řekla, zbláznila ses? Můžou tě zavřít, nebo bys mohla umřít. Při dřívějších potratech mě to nikdy nenapadlo, ale teď, když jsem měla naši malou, už jsem nesměla riskovat. Musela jsem žít pro ní. Odhaduje se, že za Čaušeskovy vlády kvůli pokoutním potratům zemřelo přes 10 000 žen. Jak Nikolaje, tak Elena pocházeli sami z početných rodin. Urazili dlouhou cestu od svých začátků v negramotných, chudých vesnických rodinách. A řada jejich příbuzných se pak dostala do špičkových vládních a stranických funkcí. Ale hlava rodiny měla často velké problémy sama se sebou. K jeho nejbližším spolupracovníkům patřil Stefan Andrej. Strašně těžce nesl, že je malý, že zadrhává v řeči, že je ošklivý. Neměl žádné přátele a byl neustále ve střehu. A jeho žena hrála naprosto zničující roli. Byla to podlá, závistivá a chamtivá žena, která ho plně ovládala. Elena využila cokoliv, aby získala skutečnou moc. Rozhodovala i o jmenování funkcionářů ve straně. Když měl být někdo jmenován třeba ministrem, stačilo, aby řekla nesouhlasím. A byl konec. Často, když jsem s ním mluvil, mi říkal, ale nesmí se to nikdo dozvědět, čímž myslel, že se to nesmí dozvědět ona. Elena se vměšovala i do kultury. Často kritizovala i ženu Stefana Andreje, filmovou hvězdu Violetu Andrej. Nikdy jsem nepochopila, proč mě tak nenáviděla. Nikdy se mnou nestratila ani slovo. Elena žárlila na krásné ženy. Také se říkalo, že oba Čaušeskovi jsou velice prudérní. Do roku 1972 jsem hrála ve spoustě filmů, jak televizních, tak i kinematografických. Ve filmech jsem ukazovala nohy a měla šaty s velkým výstřihem. Ve filmu Felix a Otýlie mě ukazovali ve vaně zakrytou jen pěnou. To se Čaušeskovým příčilo. Režisérům bylo naznačeno, že Eleně se nelíbí, jak Violeta hraje. Například jsem hrála v jednom muzikálu a na sobě jsem měla velice odvážné bikiny. Režisér řekl návrháři kostýmů, aby mi přes ty plavky dal nějaký tyl, abych nebyla tak odhalená. Ptal se mě, proč nenosím plavky v celku, a já mu řekla, že jsem je nikdy nenosila. I-a spus, dar n-are și un costum de baie întreg și au spus, n-am purtat niciodată. Brzy na to dostala Violeta zákaz účinkovat v televizi i ve filmu. Elena a Nicolae se učili, jak manipulovat svým vlastním obrazem i v zahraničí. Tu personalități.
Ceausescu se inspiroval kultem osobnosti, který byl podstatou severokorejského režimu Kim Il-sena. Když jsem byl v Severní Koreji, pochopil jsem, jak hluboce na Ceausesca zapůsobil Kim Il-senův způsob řízení země. Velice se spolu spřátelili. Rumunský kult osobnosti stavěl rolnického synka po bok králů a slavných hrdinů národních dějin. Jeho žena zase byla královnou rumunské vědy. Nebyl to špatný titul pro ženu, která opustila školu ve 14 letech, když propadla téměř ze všech předmětů. Projevy zbožňování nebraly konce. Chlapec říká: soudružko Ceausescová, s láskou vám podáváme tyto květiny. Veďte nás dál na cestu vědy. Účast na podobných akcích byla povinná. Průvodu v Den nezávislosti se účastnilo 250 000 lidí. Museli jsme vstát časně ráno a ujít dlouhou cestu na seřadiště a pak pochodovat před tribunou. Bylo to hodně namáhavé. Byla to však i příležitost potkávat se s přátelice, protože se pak chodilo do hospody nebo někam na laciné pivo, párky a chlebíčky. V ten den se totiž prodávaly za poloviční cenu než obvykle. Bylo to něco jako obrovský lidový piknik. Když ale Nicolae Melinescu nastoupil do rumunské televize, zjistil, že pořizování záběrů jejich vůdce nebyl žádný piknik. Některé záběry byly zakázané. Všechny přirozené věci, jako že lidi mrkají, přeříkávají se nebo si utírají čelo, když jim je horko, byly zakázané. A přitom on mluvil celé hodiny, nenáviděl klimatizaci a tak se dost potil. Někdy se kameramanům nepodařilo vyhnout nežádoucím záběrům. Tyto snímky Ceausesca odpočívajícího se stranickými přáteli byly zcela nevhodné. Nikdy se nesměl objevit, jak žvíká jídlo či pije ze šálku. Nikdy. Jen polovina pohybu, když zdvíhal sklenku nebo šálek k ústům. Při jedné příležitosti Melinescovi ujela ruka, ale ty záběry byly zničeny. Ten inkriminovaný záběr ukazoval všechno, co se za žádných okolností nesmělo ukázat. Pouhé 2 vteřiny dělal Ceausescu všechno špatně. Koktal, mrkal, utíral si nos, těkal očima, byl nervózní. Během těch 2 vteřin se to stalo a když se to objevilo na plátně, byla z toho tragédie. Přiznal jsem své pochybení a tak mi 6 měsíců krátili plat a přeložili mě v redakci na podřadnou práci. V 60. letech si v Temešváru udělala jméno kapela, která hrála britskou popovou hudbu, zejména poslední skladby Beatles. Šéfem kapely Phoenix byl Niku Kovač, který odedávna patřil ke zlým hochům. Bylo pro něj typické, že vedl svou kapelu doslova proti proudu. A tohle byla odpověď na Ceausescův příkaz, že veškeré umění musí vycházet z původního folkloru.
Napříště jsme směli zpívat jen rumunsky. Naše reakce byla: chcete folklor? Máte ho mít. Jejich folklor byl však kombinován s rockem a námětem jejich písní byl často Robin Hood. Byli jsme rozhněvaní mladí muži a rockovou muzikou jsme vyjadřovali své pocity. Ale protože jsme zpívali v archaické rumunštině, nemohli nás srovnávat se západními kapelami ani nás obvinovat ze zavlékání cizích vlivů. Policie běžně zabavovala občanské průkazy každému s dlouhými vlasy a vracela je, až když si je dali ostříhat. Ale Niku našel východisko. Dodnes nechápu, jak jsem získal tak privilegované postavení. Když klukům z kapely vzali občanky, šel jsem za ně intervenovat a na policejní stanici se hádal s poldama. Výsledek byl vždycky stejný. Vrátili mi je a kluci dál měli dlouhý vlasy. Kovač měl zřejmě nějakého ochránce nahoře, ale dlouho to netrvalo. Aby měli jistotu, že nedojde k provokacím a že lidi nebudou skandovat zakázaná hesla, agenti Securitate a jiné policie se mísili mezi posluchače. A venku byli policajti se psy. To všechno posluchače zastrašovalo a zajišťovalo, že se budou vyjadřovat jen potleskem. Securitate začala Kovače brzy ohrožovat. Varovali mě, že jsem v nebezpečí, protože jsem snadno mohl skončit v blázinci, přikurtovaný k posteli, protože by řekli, bral drogy. Kovač to varování poslechl. S velkým rizikem ukryl členy své kapely v Reprobednách a propašoval je ven z Rumunska. Vasili Paraskyv, dělník z Ploješti, patřil k těm málo lidem, kteří se postavili proti Čaušeskovi otevřeně. V roce 1971 poslal vedení strany a odborů seznam svých návrhů. Těch 11 návrhů přesně uvádělo ta demokratická práva a svobody, které dnes už rumunské odbory mají. Securitate na to reagovala jeho přepadáním na odlehlých místech a bitím. Tloukli mě, mučili, bili mě do chodidel gumovými holemi, pěstmi mě bili do obličeje a břicha. A o hlavu mi otloukali pytlíky s pískem. Celých 7 dní a nocí bez vody a jídla. Fără apă și mâncare. Ani to Paraskyva neodradilo od boje za práva odborů. Po dalším útoku, k němuž došlo na schodišti před jeho bytem, se nechal okamžitě vyfotografovat. Ale nejhorší bylo, že byl 3krát převezen na psychiatrickou kliniku, i když byl duševně zcela zdrav. Čaušesku totiž prohlásil, že jedině blázen může nesouhlasit s velkými úspěchy socialismu. A když s tím někdo nesouhlasí, je blázen.
aceștia sunt nebuni și pentru ăștia avem noi a zaslouží si svěrací kazajku. pregătită pentru ei. Paraskev si jako jeden z mála vyžádal konfrontaci se svými někdejšími trýzniteli. Po převratu se vrátil do nemocnice, kde ho drželi. Setkal se tam s někdejším hlavním psychiatrem Kerestegianem. Dobrý den, doktore. Dobrý den. Poznáváte mě? Posaďte se. Doktor Kerestegian sice tvrdil, že Paraskev byl duševně nemocný, ale připustil, že tuto nemocnici bývalý režim používal k izolování buřičů. Securitate sem při různých příležitostech vozila pacienty. A vy jste to trpěl? Existovali pacienti, kteří vystupovali proti režimu, ale my jsme tady měli jen psychiatrické pacienty, nikoli zdravé lidi. V Paraskevově přijímacím záznamu stojí, že trpěl paranojou. Její symptomy zahrnovaly mimo jiné uveřejňování řady neopodstatněných stížností proti instancím doma i v zahraničí. Paraskev tvrdí, že ho v těch nemocnicích ponižovali. Byl bych dal přednost soudu a odsouzení do vězení před ponižováním. Dar să mi se păstreze demnitatea mea de om, pentru că scopul securității tocmai acesta e. Ale právě to byl záměr Securitate. Chtěla přesvědčit mé okolí, že jsem blázen a že by měli zapomenout na nějaké svobodné odbory a demokratická práva. Paranojou však trpěl spíš Ceausescu. A to nejen ve vztahu k domácí opozici, ale i při cestách do zahraničí, jak vzpomíná jeho ministr zahraničí Stefan Andrej. Na zahraničních cestách, obvykle na večeřích, nic nejedl. Jedl jen na velvyslanectví, kde mu vařil jeho osobní kuchař. Avea cu el un inginer chimist. Doprovázel ho i chemik, který měl mimo jiné za úkol ničit jeho exkrementy, aby je nikdo nemohl zkoumat a tak zjistit jeho zdravotní stav. Velitelem Ceausescovy osobní stráže byl plukovník Dumitru Burlan. Když při návštěvě musel podat ruku cizinci, zvlášť ze třetího světa, musel vždycky být v jeho blízkosti nějaký důstojník nebo někdo z bezpečnostní služby, kdo měl u sebe lékárničku s hygienickými ubrousky a lihem. De la Sanepid, care avea o trusă medicală. Exista șervețele îmbibate în alcool sau spirit medicinal. Aby si hned mohl otřít ruce. Și se ștergea pe ele. Ceausescu podezíral všechny a tak Securitate bedlivě sledovala i ty, kdo vyjížděli za hranice. Vysoce postavený stranický funkcionář Jo Pop na to přišel, když se vrátil ze služební cesty do New Yorku. Když jsme se vrátili, Securitate nás podezírala, že nás Američané naverbovali jako špiony. I když jsem byl ředitel odboru mezinárodních vztahů, postavili mě mimo službu a zakázali mi výjezdy do ciziny. Jo byl posléze očištěn a mohl pokračovat ve své kariéře. Počátkem 80. let se začal těšit z pozvolného zvyšování životní úrovně. Koupili jsme si jugoslávské auto, Zastavu. Podívejte. Tady je naše dcerka a naše slavná Zastava. Byla prima.
Díky tomu se Popovi mohli snadno dostat k Nadinným rodičům do města Targoviště. Domov jsme měli tam, kde jsme se cítili v bezpečí. Kde jsme mohli žít beze strachu, z odposlechu a slídění. Občas jsme měli dotěrné sousedy. Ale Jo byl pod dohledem i na venkově. Ukázalo se, že šéf Securitate dobře znal jeho tchýni. Řekl jí, jestli máte dojem, že nevíme, co váš zeď dělá, když je v Targovišti, tak se mýlíte. Naštěstí se chová dobře. Nic proti němu nemáme, ale víme o něm všechno. Takže jsem byl neustále pod dohledem. Přesto se Popovým dařilo na chvíli uniknout sledování. U moře. Bylo tam jen pár lidí. Je to jedno z nejhezčích míst, kde jsem byla. Mohli jsme se věnovat dětem. Nebylo to tam tak vybavené jako jinde, ale bylo to moc příjemné. Udivujícím objektem sledování byly Ceausescovi vlastní děti. A to tím víc, když si uvědomíme, kdo je dal sledovat. To matka požádala Securitate, aby nás sledovala. Mohlo to být z přehnané lásky, ale stejně to bylo protivné. Securitate nám nemohla nic udělat, ale informace, které dávala matce, nám působily spoustu problémů. Jednou mi telefonovali, kde je Zoja Ceausescová. Am raportat și atunci am primit telefonul de la dispecerat. Řekl jsem jim to a pak mi zas volali, že mám zajet pro soudružku Elenu. Tak jsem jel do rezidence. Elena nasedla a jeli jsme do parku Herastrau, aby na vlastní oči viděla, co tam dělá Zoja se svým přítelem. Z auta viděla, že se procházejí, drží se za ruce, nebo jí přítel objímal kolem pasu nebo ramen. Stáli jsme tam asi tak 15 minut. Am stat circa vreo 10-15 minute. Elena dvakrát přinutila Zoju, aby se rozešla se svým přítelem. Securitate sledovala i jejich syna Nika. Rodiče neschvalovali Nikův bohemský život ani jeho milenku Donku Mizealovou. Bez snaze zabránit Nikovi, aby si ji vzal, porušil Nikolae i vlastní zákon. Donutil Nika ukončit dlouholetý vztah s Donkou. Zašel dokonce tak daleko, že ji přiměl k potratu. A o to dítě ji připravil bez jejího souhlasu. Bylo to samozřejmě nezákonné. Rodiče chtěli, aby se Niku věnoval politice a za ženu vybrali mládežnickou funkcionářku Polianu Kristeskuovou. Niku se s ní oženil jen po velkém naléhání. Po podepsání oddacího listu řekl Niku Polianě: a teď jdi bydlet k mé mámě. Měla by s tebou spát ona, když si tě vybrala. Jen málo obyčejných lidí uniklo věčnému sledování. Daniele Dragičové se podařilo najít si alternativní život. Když byla propuštěna z práce, protože odmítla přeložit nějaké vládní propagandistické řeči, otevřela si mateřskou školku. Tu svou školku jsem provozovala ve vlastním bytě. Vydělávala jsem, mohla jsem si dělat, co jsem chtěla. S dětmi jsem mluvila anglicky a žila jsem v úplně jiném světě, který jsem si vytvořila.
Lidé přežívali komunismus díky tomu, že poslouchali Svobodnou Evropu a že byli napojeni na nelegální potratovou síť. Nejčastěji jsme se dávali v kuchyni, pili pivo, louskali slunečnicová semínka a vedli protivládní řeči. To nám pomáhalo zbavovat se deprese a přežít. Někdy jsme se tomu i smáli. Ăsta a fost sifonul. Că tot n-avem. Feul de cristal, Hârlău, 1984. Rozporuplnost každodenního života poskytovala bohatý materiál jedné studentské divadelní skupině. Natočili parodii novoročního vysílání rumunské televize. Před veřejným uvedením musela všechny jejich skeče schválit cenzura. Vrcholem tuposti bylo, když Ministerstvo kultury a komunistické výchovy, myslím, že se to tak opravdu jmenovalo, vydalo seznam zakázaných slov. Ta slova bylo zakázáno používat na jevišti, v televizi a v novinách, prostě všude. Ano, i v novinách. Byla to prostě zakázaná slova. Jedním z těch zakázaných slov byl dolar. A tak ten, kdo to slovo použil, byl nepřítel dělnické třídy. Jednou, když jsme nesměli říct slovo dolar, jsme říkali, že jsme si jistý stroj koupili za ruble. I to ale cenzory naštvalo. A tak nám do scénáře napsali jakoukoliv jinou měnu. A my pak přesně říkali, koupili jsme to za 300 jakékoliv jiné měny. Posluchači se váleli smíchy. Bylo to lepší než jakékoliv jiné slovo, které bychom použili. Uriaș în sală, a fost mai tare decât orice am fi scris noi acolo, ruble sau dolari. Naši studentští diváci moc dobře věděli, že nás cenzurují. Ten cenzor, ostatně milý chlap, nám nechtěl vnutit nějakou alternativu za slovo dolar. A tak nám umožnil zvolit si jakoukoliv jinou měnu, jen když to nebude dolar. My to ale vzali doslova a říkali jsme 300 jakékoliv jiné měny. Lidi řvali smíchy. Po 20 letech u moci začal Ceausescu plánovat svůj odkaz a tak spolu s Elenou ohlásil své rozhodnutí zkrášlit Bukurešť novým vládním palácem. Dokument byl uložen do jeho základu. Projekt znamenal zbourání celé čtvrti starého města. Bylo zničeno 40 000 bytů. Došlo k tomu bez možnosti odvolání. Tyto snímky pořídil tajně někdo, kdo bydlel na okraji bourané zóny. Centrem Ceausescovy Nové Bukurešti se měl stát Palác lidu, po Pentagonu druhá největší budova na světě. Ceausescu kontroloval staveniště každou sobotu dopoledne. Příprava na ty návštěvy nás dost vyčerpávala. Byl nesmírně zvídavý. Zajímal se o všechny detaily a požadoval přesné vysvětlení všeho, co jsme udělali. Nebezpečné to bylo i pro stavební dělníky. Jeden dělník musel skrývat svou identitu, když mluvil se zahraničním reportérem. Musíme makat od 7 ráno do 7 večer a máme šílené normy. Když je nesplníme, musíme zůstat na stavbě tak dlouho, dokud to nedoženeme. Z naší 100členné brigády za 6 měsíců přišlo o život 13 dělníků. 2 se zabili sami, ostatní zahynuli při práci.
Čaušesku začal také bourat vesnice a jejich obyvatele stěhoval do nových měst. Získal tím půdu pro zemědělství a mohl lépe kontrolovat vesničany. Příběh toho, jak byl zbourán dům Čeleskuových, je smutný, ale typický. Napřed se vyhloubila velká jáma a pak do ní buldozer nahrnul dům se vším příslušenstvím. Rychle jsme popadli všecko, co nám přišlo pod ruku. Kladli jste odpor? To by nás odvedli na stanici milice a zbili by nás. Pár se jich bránilo, ale stloukli je tak, že lidi radši mlčeli. Dali jim byt v novostavbě. Nebyly tam dveře ani okna, ani tekoucí voda a topení. Když jsem tam přišla, roztřásla se mi kolena. Z krásného domu jsme se dostali do těchto trosek. Žádné dveře, žádná okna, nic. Všude jen suť. Byla to hrůza. Mnoho přestěhovaných lidí utrpělo trauma. Právě v té době, kdy tisíce lidí přicházeli o své domovy, byl už Čaušeskův nedostatkový režim stále méně oblíbený. Potraviny byly vzácné, protože Čaušesku je vyvážel na úhradu obrovských zahraničních dluhů. Vepřovým nožičkám se říkalo vlastenci, protože byli jedinými kousky prasat, které neopouštěly zemi. Paraskyva a Maria Neaguovi jako tisíce jiných rolníků odešli do města za prací. Měli však obtíže, protože neměli povolení k trvalému pobytu a tak neměli nárok na potravinové lístky. Když mi někdo nabídl maso, kousek špeku nebo drůbky nebo krky, bylo to štěstí. Jídlo mi dávali dokonce i kolegové v práci, protože věděli, že mám 3 děti a že jim nemám co dát jíst. Jelikož neměli povolení k trvalému pobytu, neměli nárok ani na státní byt. Najali si barabiznu, kam zatékalo, kde nebyla koupelna ani záchod, natož ústřední topení. V 80. letech se stále častěji vypínala elektřina a tak trpěli zimou. Ale ani v domech s ústředním topením to nebylo lepší, protože topilo stále méně a pokojová teplota nikdy nepřesáhla 12 stupňů. Bylo to zdrojem velké nespokojenosti. V prosinci 1989 vypukly nepokoje. V Bukurešti a v dalších městech docházelo k neorganizovaným, ale násilným střetům. V té situaci se ztratil Paraskyvin manžel a tak se ho i s dětmi vydala hledat. Mladší dcerku jsem nesla v náručí, starší šla přede mnou. Kdyby byla jen o krok vpředu, byla by jí zasáhla kulka. Ale nikdo nebyl vidět. Rozhlížela jsem se po ostřelovačích, ale kulky přilétaly z naprosto nečekaných směrů. Revoluce dostala rozhodnou podporu, když na její stranu přešla armáda. Čaušeskovi byli zadrženi. Na Boží hod vánoční byli postaveni před soud. Sundal si čepici a uhladil si vlasy. Nemohl jsem ho ani poznat. Ustrašeně se rozhlížel kolem. Výsadkář Jonel Boeru přivedl Čaušeskovi do této místnosti na lékařskou prohlídku.
Ceausescu byl cítit normálně jako člověk, který na sebe dbá. Elena překvapivě páchla, ale chovala se normálně. Během procesu vládly značné obavy, že by se síly starého režimu mohly pokusit o záchranu Ceausescových. Byl jsem poblíž a měl jsem rozkaz popravit je, kdyby k tomu došlo, i za cenu toho, že bych zastřelil i jiné lidi. Ceausescovi byli obviněni ze zabití tisíců lidí v uplynulých letech i padlých za revoluce. Byla to genocida, způsobená hladem a nedostatkem tepla. Ale nejohavnějším zločinem bylo potlačování ducha národa. Po 90 minutách skončil proces jejich odsouzením k smrti. Všichni odešli na dvůr a já tam s nimi zůstal sám. Pak přišel plukovník a přikázal mi, abych je jednotlivě vyvedl a zastřelil je, ale oni odmítli. Chtěli zemřít spolu. Tak jsem požádal toho plukovníka, aby jim to splnil a nechal je zemřít společně. Dal jsem vojákům rozkaz, aby své samopaly nastavili na automatickou střelbu, abych měl jistotu, že je neminou. Vystřelil jsem 29 nábojů ve 3 dávkách. První zasáhla Ceausesca do kolen, druhá do prsou a třetí usmrtila Elenu. Palbu zastavit. Protože 2 jeho výsadkáři se v rozčilení zpozdili se střelbou, je Boeru přesvědčen, že Nikola a Elenu zastřelil právě on. Zdvihni mu hlavu, ať se můžeme podívat. Dostal to, co si zasloužil. Myslím si to dodnes. Smrt Ceausescových byla stejně spektakulární jako jejich život. Povstalci museli předvést národu, že teď jsou u moci oni. Viděla jsem ty mrtvé v televizi. Tu scénu jsem viděla mnohokrát, stále znovu, jako bychom se toho nemohli nabažit, abychom měli jistotu, že se to skutečně stalo, že jsou opravdu mrtví.
Paraskivin manžel Marián během revoluce zahynul. Když odcházel z domova, jeho poslední slova byla: I když zemřeme, nebudeme toho litovat, protože naše děti musí mít šťastnější život. Mnohem lepší život než my. Nesmí tak strádat. Během revoluce zahynulo 1140 lidí a přes 3000 jich bylo raněno. K dědictví Čaušeskova režimu patří i monstrózní palác dominující Bukurešti. Hůře se posuzuje diktátorův účinek na myšlení a sebeúctu Rumunů, kteří žili v Čaušeskově stínu. Konec komunismu v celé východní Evropě byl náhlý a neočekávaný. Ale mnohé z toho, co bylo teď odstraněno, nebylo ani v minulosti lidem přijato a vítáno. Jak jednou řekl Karel Marx, dějiny dělají lidové masy, avšak nedělají je takové, jaké by chtěli. V českém znění Jiří Plachý, Oldřich Vlach, Jaroslava Brousková, Vladimír Kudla. Spolupracovali Miloš Slonek, Ivo Kubeš, Zdeněk Hrubý, Zuzana Trimlová, Václav Kvasnička, Vladimír Tišnovský a Jitka Vacková. Česká televize 2009.